Ahoj, také máte rádi balzámy, tak jako já je přímo zbožňuji. A teď vám ukážu, jaké mám. Začneme kalíčkovýma. Je to tedy summer fruit, v překladu buď letní ovoce. Eos balzámy krásně hydratují a jsou úplně božský. Mám tu ještě jeden. Je to strawberry sorbet, v překladu zase jahodový sorbet. A jak už jsem říkal, tak Eos balzámy krásně hydratují. Potom tu mám tento labelo, lip butter, příchuť vanila a makadamie. A tento je hrozně superový na noc. Za tu noc se krásně vsákne a ráno máte hrozně krásné rty. Potom tu mám zázračný kalíšek. Někdo tomu říká i zázračný vajíčko. Je to příchuť z kořice, ale voní to jako parfém. A je hrozně příjemný na rtech. Jako další tu mám tento vyrobený. Jestli znáte takovou sadu, jak si tam můžete vyrobit balzámy, tak to je z toho. U toho kalíšky nejsou. Tohle je od stínů a je to teda třešňový. To byly moje kalíčkový balzámy a vrhneme se na tyčinkový. Jako klasika je tento od Astrid a je to bílý a je to pomáda. A kdybych se spletla, tak mě prosím omluvte. Jako další je tento Fit a pohoda. Je úplně suprový, ale moc mi nevyhovuje. Má takovou lepkavost na těch rtech a nevyhovuje. Ale jinak hydratuje krásně. Jako další tu mám od Astrid tento z aloe vera hydratační a mám ho hrozně ráda. A když je hydratační, tak i krásně hydratuje. Tento balzám vám můžu jenom nachválit. Jako další je tu tento Baby Lips od Maybelline. Je teda hydratační a je hrozně super. A jako poslední je tento Lip Balm. Má SPF 30 a je od Lilian. Příchuť je to měsíček lékařský a na tomhle balzámu je nevýhoda to, že se hrozně rychle rozvíjí. Je to kvůli tomu, že víčko nedrží na té tyčince, takže, ale jinak je super. Takže to byly všechny moje balzámy. Celkem by jich mělo být 9, asi 10. A tyhle balzámy miluji. Můžu vám je jenom doporučit. Tak ahoj!